Tady jsem si přečet zajímavý výrok. Kdo chce dobře znát Evropu, ten ji musí prochlastat, řekl jste. Ano, prosím. To je dobrý způsob jí poznat. Jo. No samozřejmě. Čili mohl byste mi to popsat, jak to prochlastáváte jako po Evropě? No už se mi to nedaří tak jako dřív. Ale například já jsem tedy zásadního názoru, že oproti tedy tradičním historikům, kteří rozdělovali Evropany na Slovany, Germány, Romány, to je blbý rozdělení. Když Evropa se dělí na pivní národy, na vinné národy a na kořálkový národy. Kořálkový. No jasně. Čili pivní, vinný, kořálkový. Ano. Češi jsou pivní. Ano, jasně, například. Italové jsou vinní. Francouzi jsou vinní. Ano. A Poláci, Rusové, Finové jsou kořálkový. Aha. A vy jste? Já jsem, řekněme, pivo, víno, kořálkový. I vinný čas od času. Vinný. Ano, prostě v tom jsem opravdu Evropan, že chlastám všechno. Chlastáte všechno? Ano, prosím. V tom jsem naprosto Evropan. Ale tak já myslím, že my jsme tady Evropani všichni, my umíme chlastat bez cestování dokonce. No. Jo, jenže ten půvab je věty, ne to, co se dostane všude, nejbliž vyzkoušet ty věty, které jsou opravdu specialitou toho kraje. Mm-hmm. Například Slivovice, že je úplně odlišná, řekněme, ze Slovácka či z Valašska u nás, nebo Boseňská, je to úplně jiný nápoj. Polská zase je jiná. Prostě ty věci opravdu vyzkoušet, to stojí. Dobře, a čemu dáváte největší přednost z těch alkoholů? Víte, že to závisí taky, kde jsem. Čili vy se vždycky podřídíte tomu místu, pokud, co se tam pije. Pokud možno. Ve Skotsku prostě je to zajímavé, že ta viska vám dokonce lépe chutná, než tady. Mě tady taky chutná. Ale tam chutná ještě mnohem líp. Čili ale v nejhorším si můžete zaskočit. A když jsem u kamaráda vedle Valašského Meziříčí, tak si tam vychutnávám Slivovici, rozumíte? My bych blázen, kdybych tam pil visko. Jo? Ano, ano. No a tady jste někde řekl, to mě taky zaujalo, o kalifornských vínech jste řekl, že mají často krátkej ocas. Ano, prosím, mají. Oni mají bezvadnou chuť, když ji vyzkoušíte, jsou opravdu částečně vynikající vína, ale jako všechny vína, které vyrostly v dosti horké podnebí, tak ta chuť vám nezůstává dlouho v hubě. Zatím no takhle až je to, jo. Právě, to je ono. A zatím ta chuť, jak vám zůstane v hubě, jak jste říkal, to je ten ocas. Ano, prosím, to je ono. Aha, tomu se tak říká? To je takový vinařský výraz. Vinařský výraz. Ale když je krátkej ten ocas, tak je to vada toho vína. Já měl někdy ocas celý den. Já to mám radši, když to má delší. Delší. Ano. Když se to někdy táhlo noc, den. No ne, ale aspoň 5 minut, 10 minut, aby... Abyste tam cítil, že jste pil víno. Ano. A pivo? No, já jsem plzeňský, popravdě řečeno. Jo, čili to máte nejradši.